No, každopádně, teď jsem slyšel výborný vtip. Je to o tom, jak přijde pán na chirurgii a tomu doktorovi říká: dobrý den, pane doktore, já nemám už další dobu hlas a tak jsem potřeboval, jestli byste mi pomohl. A ten chirurg mu říká: prosím vás, to si dojděte na ORL, tady s tímhle já vám nepomůžu. A on říká: ne, vy mě nechápete, já jsem byl u léčitele a ten říkal, že mám moc dlouhý přirození a tak se mi nedokrvujou ty hlasivky, protože jde všechna krev tam. Ten doktor říká: pane bože, a co chcete po mně? Abyste mi to zkrátil. On říká: no tak mi podepište revers, tak podepíše revers, on mu to zkrátí, doktor řekne: přijďte si za 14 dní na kontrolu. Tak chlapík přijde, úplně nadšený, a říká: pane doktore, slyšíte to? Mluvím úplně nádherně. Děkuju, tak jsem rád, že se to povedlo. Akorát mojí ženě se to moc nelíbí, no. A milenkám taky ne, no tak jsem vás chtěl poprosit, jestli tady máte někdy ty odřezky. Jak se tady nechávají, že jo, v lednici většinou, jako tak, jestli byste mi to mohl přišít zpátky. A ten doktor se tak odmlčí a povídá: žádný odřezky tady nejsou. Tak, pojďme na to, jste dostatečně rozehřátí. Prvním hostem bude Václav Kopta, o tom už víte. Ten není potřeba dlouze nějak uvádět. Herec, moderátor, je to takový pro mě trošku splněný sen, protože je to můj velký oblíbenec, možná se mi bude klepat hlas, tak jsem opravdu vděčný za to, že dnes dorazil a budu mít možnost ho tu dnes zpovídat. No a tím druhým hostem je chlapík, kterého můžete znát z televizní obrazovky. Je známý především svojí érou, kterou strávil v gorilím pavilonu v pražské zoo. Je známý díky gorile Moje, o které tady bude určitě taky vyprávět. No a já si myslím, že vás bude bavit, protože já jsem ho objevil vlastně u Karla Šípa v jednom z jeho dílů. Dámy a pánové, přivítejte prosím Václava Koptu a Marka Ždánského. Dobrý večer. Dobrý večer. Pánové, prosím. A to je takto. Dobrý večer. Jo. Dobrý večer. Marek tak mluví normálně trošičku. On sípe, to jsem si všimnul. Sípete, Marku, že jo? Neměl jste s tím problémy nějaký? Máte mikrofon. Jo, tak to se omlouváme, že hnedka vám tady takhle jako škodíme, jste sotva přijel. Pánové, na co se zeptat na začátek? Já nevím. Vy jste tady dneska vidíte poprvé, to je možná zajímavá věc. Nebo takhle. Já nevím, jestli pro vás, pro mě, jo, se tváříte jako, že jste tady neradi, Václave, co? Vy jste říkal, že ho znáte z televize a máte ho rád. No ano, ano, my už se milujeme. Už jsme si povídali tam v šatně hezky a všecko už to zaplo, už mám sestavu na krmení na příští rok, mi Marek sestavil. Těším se z toho. Krmné dávky. Udělali jsme pro sebe krmné dávky. Ano. Na krmení čeho? Ne? Vy jste výživový poradce, Marku? Ne, gorilý výživový poradce. A my jsme se shodli, že máme ty postavy hodně podobné těm gorilám. Tak jsme si udělali jídelníček. Tak, a doma mi říkají Richarde, takže vlastně to do sebe všechno hezky zapadlo. No, to je potřeba vysvětlit. Richard, nevím, jestli ještě žije, byla gorila v pražské zoo? Ještě je? Ježišmarja, to snad není možný, tohle to žije, jasně. Jo? Ale kdyby Richard slyšel, že jste řekl, že Richard byla gorila, tak vám dá asi do držky. Byl gorilý samec. A ještě stále aktivní? No, tak vy máte lepší přehled o gorilách než já, Václave. Vy tam chodíte pravidelně? Já jsem, tak samozřejmě mám 2 dcery, takže my jsme v zoologické zahradě strávili velkou spoustu času. Máme to poměrně blízko z Davids. A byl jsem několikrát i za kmotra. Naposledy jsme křtili zubřici, ale kdo vymyslel tohle debilní jméno, ten by za opravdu, chápete to, že ona odcházela někam za Ural, si to představ, jo, mladý zubr, holka to byla ještě navíc a nějaký idiot vymyslel jméno Prťka. Jakože vydrž, prťka, vydrž, Sněženky a Makři. Ha, s Frajmanovou jsme šli křtít, jo. Já jsem viděl tu nešťastnou zubřici a šla někam za Ural do nějaký zoologický zahrady s tímhle nevyslovitelným... Jak to přeložili? No nevím. Představ si, že tě ubytujou někde, tam se píše všechno azbukou a oni se mají naučit slovo prťka. No je potřeba říct, že Marek už tam nepracuje, že ne? Já jsem... No, nejsem v pracovním poměru, jinak se zoologickou tam spolupracuju. Jako to. A nejsem jakoby v plném pracovním poměru. Spolupracujete, tak, ale pracoval jste tam 15 let. To je strašně dlouhá doba. Jako... To zanechá velký následky. Ano. Ne, no, což tak... vidíte sami, já teda nevidím nic, ty světla jsou teda šílený. Vy jste se smáli, ale tady fakt není vidět nic, jako, že to první. No, já si myslím, že to je poloprázdný úplně, tak když koukám do... Já jsem na to zvyklý. Že ne, no tak vy jste herec, no tak vy to máte vždycky takhle. Já myslím na tu poloprázdný. Ne. Promiň. Marku, jste spolu poprvé, tak dávejte pozor, ať ne naposledy. Václave, omlouvám se, on je trošku hulvát, ale... Já vím... Popičák starý, že jo, co by člověk říkal. Ne, já jsem zvyklý za prvé a za druhý. Jsem zvyklý na poloprázdno, bože, tak co... Občas se to stane. No jasně. A jako ono po tom covidu a všech těch věcích jsme rádi za cokoliv. Myslím nás lidi, kteří vystupují před živým publikem. No. Takže my jsme rádi, že můžeme vystupovat. Tak když... No jejda. A tak bych to asi uzavřel, ale 15 let jste tam byl, tuším. 15, no. Za tu dobu zažije jako člověk si myslím spoustu věcí. Jako... No, tam jsme měli narváno, ale... Jo, no. S návštěvníkama to byly velký zážitky. Když uklízíte ve výběhu a ty tam zametáš ještě ráno, uklízíš a tam mají ten vodní příkop, že slyšíš, co ty lidi říkají a teď tam už čekají samozřejmě, kde tam konečně pustíš a teď tam přijde tatínek se svojí ženou a 2 děti nazdobený a takhle teď na mě koukají a já jsem tam vohlej, sbírám to hovno, ten bobek teda na tu lopatku. Teď tatínek na mě kouká a nahlas říká těm dětem, vidíte? Se budete blbě učit, tak dopadnete jako ten pán. Tak si v duchu říkám, no, tak to je perfektní začátek dne. No, ono se to dá překroutit i jinak tady, tohle častý pořekadlo všech tatínků na světě, že jo, kdyby se pořádně učil. Můj kamarád a kolega Leoš Noha, slavný Áda Větvička z okresního Přeboju, tak ten má takový pořekadlo, že vždycky za ním přijde nějaký mladý klučina třeba a obdivně mu říká, jak ho obdivuje, jak by chtěl taky být jednou takhle slavným hercem, jako jste vy. A takhle už na něj vždycky kouká a říká, no víš, člověče, no, kdyby ses blbě učil jako já, tak jsi to mohl taky někam dotáhnout. A má pravdu teda, já neznám mnoho hereckých kolegů, kteří by měli horší vysvědčení než Leoš, jo, a připodívejte, kam to dotáh. No Leoš Noha, pokud vím, tak on v Činoheráku v Ústí začínal jako kulisák, ne? Ano, kulisák, jo. U Karla Šípa teda, když navazu tady na to, a taky telefon, a teď mi volala nějaká paní Dvořáková a říká, pan Karel Šíp by vás chtěl pozvat do jeho pořadu. A mě také nikdo nevolá, já jsem vlastně nikde takhle nebyl. A já říkám, kdo? Karel Šíp, ale já jsem si to nespojil s panem Šípem. A já říkám, toho neznám. A ona, no do pořadu, a teď pak řekla v pořadu všechno, a říkám, no a on teď mi dali ten datum, já říkám, jo, a chcete poslat taxíka, jako to domluvali, já říkám, ne, to já nepotřebuji žádného taxíka, já dojedu MHD, tak já jsem tam dojel do toho semaforu, teď jsem tam takhle chodil před těma dveřma, já jsem přijel dřív, chodím před těma dveřma, teď vyšla nějaká paní a říká, hledáte někoho? A já, no ne, já jdu tady pana Šípa hledám. No to nejezdí později, že pojďte dovnitř. A teď jako nikdo nevěděl, jako, že jsem účinkující. A teď jsem šel, tam mají takový ten bar, že jo? Šel jsem na ten bar a já říkám, já se musím dát nějakého panáka, protože to bude, já mám nervy, já jsem měl hrozný, já jsem vlastně nikdy jako nevystupoval, tak jsem šel na ten bar a já říkám, já bych si dal tu lamorku a dejte mi vedle kolu. No to je pěkná prasárna, ten, já říkám, no, tak jako. A to už pouštějí lidi, a on mi říká, to už pouštějí lidi. A já. A teď já tam sám. A teď teda oni tam samozřejmě byli v tom sále, co tam, jako, to tam připravovali a no to já nevím. Starý, já říkám, no hlavně, aby tady, nejste herec. Já, no herec jsem nebyl, že já říkám, no herec nejsem. A on říká, no to buďte rád, protože ty tady vůbec nesmějí pít, Karel nemá rád, když na něj dýchne někdo alkohol. A teď já. A teď mi tam dá také toho panáka a já. No, hele, já jsem zmizel. zmizel, protože tam přišla nějaká paní a říká mi, pan Ždánský, já říkám, no, tak pojďte do maskérny. Já říkám, no, s tou mojí držkou tam toho moc nevymyslíte. Vyžranou, no, tak mi udělali, no a tu už jsem tam byl. A čekali jsme, tam máš takovou tu úzkou chodbičku. Já tam byl 30 let v tom divadle. No, počkej, on tam hraje, on to zná nejlíp. Jestli jsi tam viděl ten důlek na tom jevišti, tak to jsem vystál já. A teď jsem tam, a vlastně jsem vůbec toho Karla vlastně neviděl a on zase fakt jako pak přišel, se mi představil, ale pak mi řekl, můžu se vás, je to zábavný pořad, víte to? A já říkám, jo, vím, ptejte se mi na co chcete. A on říká, OK, teď jsme skončili a já jsem tam byl vlastně, začínal jsem s Halinou Pavlovskou, ta přišla, já do maskéry nepotřebuji, teď si tam seděl, já jsem stál. A teď řeknu ten trapas. A tam byla takhle voda. Já jsem se vlastně vůbec ničeho nenapil. Ten panák furt tam čekal na tom baru, a už jsem se tam bál, aby na mě nevolal, že to je moje. A byla voda ve sklenici a v tom bylo vrčko. A jak já jsem úplně nervózní, tak všichni jako pili, Halina taky pila a já jediný nic. A teď mi ta jedna, co tam jako by nás obsluhovala, nebo se o nás starala, tak říká, pane Ždánský, napijte se, tak ať vám nevyskne z krku. A jak já jsem byl zblbej, tak já jsem vzal to pití, to brčko a udělal jsem takhle. A ono mi to vrlo na to tričko, teď takový flek. A já, ty vole. A Halina, oh! A ona teda tykala a ona říká, máš tady jiný triko? A já, no nemám, počkej, já možná, a já říkám, teď jsem viděl lidi, tak ona ten hrudník má úplně někde jinde. Já možná. A ségra? Hele, já říkám, to ona, nemám. Být. A teď najednou vyšel ten Karel a teď už slyším z režie, tak se všichni posaďte, za chvíli začínáme. A teď ten flek a teď vyšel ten Karel, ten byl úplně úžasný, teď na mě kouká a říká, no, ještě, že to je zábavný pořad a odešel. A já jsem šel jako první. A teď já s tím, no hele, já jsem říkal, no já jsem byl úplně vyřízený. Dobrý fiasko. Mimo jiný, on tam byl asi po 3 roky po vás, Václave, 2013. No, 13 jsem začínal tam, no. Začínal. Jste začínali oba dva jako po 40, to se mi líbí. Ne, ale tohle je vtipný, mimo jiný připomínáte mi v tomhletom zrovna Zdeňka Godlu, protože s tím, když jsem dělal rozhovor a ptal jsem se ho na to, jak jsi měl trému předtím, než šel ke Krausovi, tak on řekl, já neviděl, kdo to je. No, počkej, ale co vám musím říct? To je život, jako jo. Znáš Danielu Choděrovou? Ano, herečku, ano. Tak ta se mnou byla za gorilama, chtěla, tak jsme dělali výpravu za divokýma gorilama, byla se mnou, takže jsme se jako skamarádili. A ta mi volala teď před létem mi volá, říká čau, a já říkám čau, už jsme se dlouho neviděli. Hele, mám, asi nikdy nehrál, nebo v dokumentech o zvířatech jsem vystupoval v dokumentárních těch, ale nikdy ne jakoby herec někde. Nikdy jsem žádný herec nebyl. A ona mi říká, mám pro tebe roli. Chceš hrát ve filmu? A já, co bych hrál? No, jako je to důležitá role, ale budeš tam hrát hroznýho hajzla. A já, ježišmarja, a jak dlouho? Ne, to je jenom na 1 den, to vydržíš. A já, no tak dobrý, tak nafoť se mi teď, jak vypadáš reálně. Já to pošlu Jirkovi, já říkám, jakýmu Jirkovi? Jirka Madl. A já říkám, jak se ten film jmenuje? Vlny. Teď to bude jakoby v kinech. A já, ježišmarja. A ona, já říkám, no já si nebudu, ne, to bude dobrý. Oni se ti ozvou. Čas běžel, jo, a volá mi teda zpátky, že mi teda Jirka bere, ale že se nesmím od té doby do září, než bude natáčet, stříhat. Že musím prostě, že oni tam musím mít dlouhý vlasy. Já říkám, ty vole, 4 měsíce se nestříhat, jo. No dobrý, tak jsem na to, no jenže tohle jsem jako v hlavě, že říkám, tak splní mi to už jsem teda vypadal strašně. Ale čas běžel a asi měsíc předtím, než mělo být, mi telefon zase cizí číslo chlap. Dobré, a on to tak zadrmolil. Tady vlny, a já jsem to vlny nerozuměl. Mám pro vás přijedete na zkoušku kostýmu. A já říkám, ne, já říkám, prosím, na zkoušku kostýmu. A já, čeho, jaký kostýmu? A on, no vlny. A já říkám, jaký vlny? Film Vlny. A ten si musel říkat, no to se hnali blbce. A on, jo, já říkám, jo, takhle, oni, hele, tak mi dali na termín na Barandově nějaký, já říkám, jo, můžu, tenhle. A poslal mi navigaci, přijel jsem na ten Barandov, tam je to šílené, já tam nikdy nebyl, ale fakt auto mi navedlo přímo před ten pavilon, vejdu do toho pavilonu a tam nějaká ochranka, to samozřejmě nikde nikdo, a já říkám, dobrý den, já jdu na Vlny, a vy jste kdo? A já říkám, no, já jdu na film Vlny, jo, takhle, tak jděte takhle, chodba. A tam jsou. A teď jsem docházel na konec té chodby a tam už lemovaný, narvaný jakoby lidma a na konci té chodby byl stolek, tam seděli 2 ženský a 3. telefonová. Teď tam přijdu, teď nikdo u toho stolku, jenom já jsem tam přišel v životě, no, jeden z mých největších trapasů. jak jsem tmavší, tak na mě není ví, že jsem rudej, ale já byl úplně, a teď jsem tam přišel a říkám, dobrý den, jak se jmenujete? Taková odměření, jak se jmenujete? Říkám, Marek Ždánský. Já vás tady nemám. Teď už samozřejmě najednou všichni stichli. A já jsem si připadal jak nějaký příživník, než někam jdu, že bych se tam chtěl jako vytřít. A ta druhá, ukáž, jak se jmenujete? A říkám, no říkám Marek Ždánský, ale dejte Ždáv, že mi dávají hodně Dl nebo Žďárský. Ona, no vás tady nemám. A od koho jste? Jste od Jirky? A já už jsem si vzpomněl, že Jirku jsem někde slyšel, že já zapomněl na toho Mádla, že to je Mádl. A já říkám, od jakého Jirky, já od žádného Jirky já asi nejsem. A teď naštěstí dotelefonovala ta třetí a teď to přijde. Jak se jmenujete? No, tady holka nemáme, ukáž, jak jsem... A teď ona najednou úplně vstala. Chytla mi takhle za tu ruku a říká, těm holka, těm ženským, holky, to je herec. Tady je kompárs, ty jste blbě. A já, herec? Teď najednou všichni... Ale já byl úplně říkám, no, já žádný film nechci hrát. Oni se chovají hrozně k těm komparzistům. Oni se chovají hrozně, no, k těm komparzistům. No ale herec se hned všechno změnilo. Já mám, jenom jestli můžu doplnit, určitě. Jo, abys neměl pocit, že takový ten pocit, že přicházíš někam, kde na tebe není nikdo zvědavý, to se stává i jako lidem vyloženě z té branže. Já jsem před mnoha lety jsem začal hrát v rámci prázdnin na letních shakespearovských slavnostech. A což je tedy Shakespeare, že ano, a tak jsem získal takový mylný pocit, že jak jsem za těch x let v tom šantánu, takže teď už se skutečně ze mě stal ten shakespearovský herec a tak jsem patřičně tomu se přifouk, jako, ale jenom uvnitř, jako jo, jinak jsem navenek se snažil působit stále jako skromný chlapec a dokonce mě vedení nebo ta produkce požádala, jestli bych s Hankou Wagnerovou, slavnou herečkou, krasavicí, že jo, Julia Roberts chudých, takže že bych s ní šel na Kavčí hory, to jí nesmíš říct nikdy. To vystřihneme. Že půjdeme do pořadu Sama doma. A to už jsem úplně, víš, to už jsem si říkal, no tak Shakespeareovi už jsem hrál kdysi na Vinohrade, když to hrál Jiří, no něco šíleně. A hele, teď tam jedu na ty kavky, že jo, přední shakespearovský herec ze Semaforu a to už jsem v podstatě vstupoval jako národní umělec do té dvorany tam. A tam taková ta patřičně protivná, nabroušená modelína bývala nějaká prostě v té recepci, zcela bez nálady. A ta tam odbavovala jako ty lidi, kteří přicházeli do té budovy České televize a když přišla řada na mě jméno. A já, dobrý den, Kopta. Cože? To už jsem také pomůžel. Říkám, Kopta. A ona, jak? Kochta? A já říkám, ne Kochta, Kopta. Kokta? Ne Kopta. To se nejmožně blbá nebo co. A do toho už přicházela ta produkční a viděla tu Wagnerovou vedle mě, jo. A bylo, Haničko, puste mi Haničku. Tam, jo, to jste, promiňte, vy nemusíte v občanku. No a zase, no jméno, řekněte mi, jo, teď zase ten trapas. A já jsem furt ukazoval prstem, jako, že jdu taky s ní a to. A ona, jo, vy jdete tam taky, jo, no dobře, no tak běžte, já se to pak někde dohledám. A ta produkční mi, já se moc omluvám, pane, pojďte, to bylo vidět, že ví plný prd, jak se jmenuju, že jo. A to už jsem jako poměrně, víš, tak zdecimovaný. Tenkrát se to vysílalo ještě v takovém obskurním studiu, někde nějaký válečný kryty, takový pod těma kavkama. A šli jsme pozdě. A už opravdu si dudy dám, a to už jsem se vlekl, jak kontrarevoluce, jsem byl zlomený, úplně bez sebevědomí. A takhle v tom příšeří těch kulis televizních proti nám vyrazila taková baba, kterou já pamatuju, já jsem vždycky říkal, že ta musela být u televizních začátků Štěpánky Haničincový, prostě, jo, s tím inventárním číslem tady z roku 63, prostě vyraženým a s tím scénářem a teď jako, Haničku, zaplať pán bohonem, kde v chatu máme 30 vteřin, jdeme do vysílání a teď na mě tím kostnatým prstem a řekla, ha, pan Blažek z Manfieldu, samo nebe. Ty vole, pan Blažek, samo nebe, a já už jenom, a teď mě tam dovedli, a já jsem si všiml, že v koutě opravdu stojí dva grily zahradní. Pepe, že jo, product placement, a čekali na nějakýho prostě troubu, co přijde v monterkách a zapálí, jo, že ano, tady si může masíčko a tohle, ale... Do dneška si vyčítám, že jsem nešel k těm grům, že jsem to celý nezapálil, ty Kavčí hory. Jo. A teď jsem si teda sednul vedle tý Wagnerovi, dali mi ten mikroport a byl jsem úplně v hajzlu, úplně jsem říkal, já tady nechci bejt, ale snad už to skončí, snad se už zase jako vrátím do toho. A Hanka úplně mrtvá smíchy, všecko si to užívala, slyšela Blaška, slyšela Kochtu, všechno tohle, byla úplně štěstím bez sebe. Ale ono to teprve mělo přijít, jo. Bylo takový 5, 4, 3, 2, dž. A už tady vítáme naše další dva milé hosty. Jsou to lidé, kteří přichází představit krásnou bohulibou letní akci. Jsou to letní shakespearovské slavnosti. Myslím si, že Hanku Wagnerovou ani nemusím představovat. A spolu s ní přišel také... Přišel muž mnoha profesí. Je to samozřejmě vynikající herec, on je také zpěvák, hraje na klavír. A teď vyjmenovala pomalu, že jsem div nebyl docent a kosmonaut a to. A já si v duchu říkám, ty vole, ona neví, jak se jmenuju. No nevěděla. A takže to byla taková ta poslední kapka. Nějak jsem to jako přežil, ale uvědomil jsem si, jak je to strašně vrtkavý, víš, jak člověk prostě nabide strašně falešný dojem, jak je hrozně populární a slavný. A za ten den vůbec nikdo nevěděl, kdo jsem. A v podstatě jsem získal akorát novou identitu a zaměstnání v Mountfieldu, že? Mě pozvali do, abych teď, v Ostravě, ČT2 má, já nevím, jestli to je Dobrý ráno, nebo jak se to jmenuje? No v Ostravě no, Dobrý ráno, nevím, člověče, ne. Ale... Tam už jsem ho dlouho nezažil, v Ostravě Dobrý ráno. Ne, tak ty ranní pořady. Jo, Kalné ráno z Ostravy, no. To se pamatuju. No, prostě nějaký... No takový ty ranní to. A měl jsem tam prostě, já jsem tam nikdy nebyl, že jo, tak mě tam dovezli. Večer jsem přijel na hotel, to jako fungovalo a pak ráno, že tam bude taxík a taxík jel kilometr, no. Tak nevím, jenom jsem, jo, a hned do toho. Samozřejmě jsem neměl u sebe v občanku, kterou jsem si nechal na tom hotelu, že jo, teď tak na ty vrátnici taky důležitá paní, a vy jste kdo, no, tak mě samozřejmě nikdo nezná, říká Marek Ždánský, no to by mohl tak říkat každý, máte v občanku, říkám, no nemám. A je teď samozřejmě tlačil čas, takže puzo, tak mě samozřejmě pustili. A teď tam jsou fakt takový kamrdliky, jo, hrozně kamrdliků, hned máte úzkou chodbu a pak je nějaký to obrovský studium, kde to jde živě. A no, pane Ždánský, půjdete takhle mi dali, už to jsem tam měl na té hubě, ten mikroport, no, dík. A teď se mi začalo chtít hrozně na záchod. A teď už šla ten produkční a říkám, hele, za chvíli jdete. Já říkám, já si skočím jenom na záchod. Teď jsem šel na ten záchod. A jak to byla chodba, tak jsem se tam zamotal. A já říkám, jo, a on mi akorát říká, pak tady půjdete těma dveřma. Byly černý dveře, a říkám, jo. Šel jsem na ten záchod, teď jsem se vymotal, říkám, kurva, který dveře mi říkal. Já říkám, to bylo tady, hele, já vůbec jsem nechápal, jsem tam vyšel a tam seděl ty dva moderátoři a byli hned u kuchyně, ne? A teď já tam takhle vyšel. Teď já mezi těma kastrolama a tím ještě kuchařem, ta moje hlava a já, a teď oni se, v tom příštím, a oni na mě a já, a to jsem blbě. A no hele, teď za mnou přiběh ten, kam jste šel? Ty jste tam vlez do toho? A já říkám, no ty jste tady na mě nepočkal, vy jste odešel, tak já jsem si to tady poplet. No oni to pak zahráli, ale udělali ze mě úplný oblbce, jo, takže... No to jsi udělal ty, kamaráde. Chápu, že u těchto těch vysílání, kde je více do dveří, to může být komplikovaný, ale já jsem si vzpomněl na úplně krátkou věc k tomu, jak jste říkali, ta popularita, že není úplně taková, jako nebo že je někdy nejistá. Nebo že to má ještě líp, bych to řekl, že vlastně vůbec není, jako, že si člověk kolikrát myslí, jak už teda jako by ho měli znát, a ono to tak není. Sem, když přijel minulý rok, je to přesně rok, co tu byl Josef Dvořák, legenda českého herectví, nemusím vám ho popisovat, tak jsem přijel tady, jak je ta brána u vjezdu na parkoviště a říká, dobrý den, Dvořák. Bylo chvíli ticho a pak paní řekla, vás neznám. Počkejte u závory. A šla se na pana Dvořáka podívat naživo, aby pochopila, že tady dneska vystupuje a pustila ho. Dvořáku je hodně, ale... To je zase pravda, ale vyprávěl mi tenkrát, že se to pak stalo, že se tohle dělo třeba i panu Suchýmu jako v divadle Semafor, že tam byla prý nějaká hrozně jako pintlich paní u toho vstupu, která jako opravdu tam nepouštěla každýho ještě za socialismu a že se mu dělo, že třeba přišel a paní říká každý den jméno. No. Říká Suchý. Ona to hledala. To byla hrozná svině. My jsme jí říkali... jsme jí říkali brouk, jo. Ona tak i vypadala. Taková prostě 200-kilová babizna. Hrozná. Jako a neměla nás ráda nikoho. A já jsem jedinkrát v životě jsem prošvih představení. Zrovna shodou okolností v Semaforu. Hrálo se odpoledne a já jsem pomáhal mému bráchovi stěhovat nějaký nábytek v takovém jeho tehdejším bytě ve Starý Libně. Dneska už ten barák zaplať pánbu nestojí. A došlo k tomu, že mi při stěhování jedné té skříně, která tam po nějakých dvou sestrách zůstala, oni se tam nabourali se švagrovou do toho bytu, tak jsme stěhovali tu skříň a našli jsme na dně, jak se to dělávalo, tak z druhé strany té podlahy jsme našli obálku a v ní bylo asi 10 000 západoněmeckých marek. No to, my jsme byli chudí jako kostelní myši, to s tím bráchou, no úplně, no, takže na základě toho jsem prošvih to představení, zapomněl jsem a jdu do Semaforu, to bylo ještě na Václavském náměstí v Alfě. A říkal jsem si, jdu tady hodně brzo. A ono už se hrálo a mě bylo divný, proč slyším Palečka s Janíkem. Říkám, proč dělají zvukovou zkoušku. A oni byli hodní, prostě čekali na mě, věděli, že chodím dřív do divadla, tak než rozjeli to představení, tak udělali improvizovaný koncert. A já jsem s bušícím srdcem vstoupil tady do té vrátnice, tam seděla tahle babizna strašlivá. Jméno! A já říkám, proč běhám na to? No. A ona mi řekla, mazej dovnitř ty hajzle, Hrabánek už na tebe čeká. Ty hajzle mi řekla normálně. Baba na vrátnici. No. Svině. Mazej dovnitř ty hajzle. Svině, budiš jí peklo lehké teda. Ta nám dávala tenkrát. No právě, tak to byla pointa té historky, no, že když jako už teda našle jako Suchýho v tom seznamu, tak se ho zeptal ještě za kým jde. Jako to mi přijde neuvěřitelný v divadle Semafor. To je vidět, jak vypadá fyzický strach člověka těsně předtím, než se buď anebo zemře, jo. A byl to Gaston, ty ho budeš znát, byl to... Co to je? Lachtan? Lachtan. Byl. On nedávno nás opustil. On byl fajn, byl milej, byl nekonfliktní, ale je to je fakt, jako ty seš diblík proti němu, člověče. To bylo zvíře obrovský. Ten odér, který ho provází, ten mi do smrti z hlavy nevypadne, protože... To je hrozný, když na tebe vyfuní, já vím, já jsem... On tou tlamou byl tady a... Jako záhady a tajemství dentální hygieny u lachtanů člověk nemá zapotřebí. Jako já můj život by se vyvíjel i bez téhle zkušenosti už i tak dost zajímavě, ale to, co jsem musel vstřebat v tom fyzickém kontaktu, to jsou ty fotky, to byste se zbláznili smíchy, jak vypadá ustrašený člověk, kterýmu se chce zvracet, kadit, zemřít, cokoliv, prostě hlavně nebýt, jako odejít někam a třeba se nechat zavřít v parfumerii na 14 dní. To byl strašný smrad, člověče. Fakt strašný. A oni, tak si ho pohlaďte a bylo... Ta rybina je šílená. Šílená. Jako, já jsem měl právě kámoše, ten tam pracoval právě i s ním, takže vždycky jsme se slízali, buď jsem šel nějak k němu, nebo on šel ke mně na opičárnu a když já jsem byl, tak já jsem říkal, jako, já když jsem se osprchoval, tak jsem ze mě si necítil smrad toho pavilonu, opět. Ale on se osprchoval a šli jsme prostě třeba do hospody a tu rybinu, to si z něj cítil prostě. To jsme jeli v tramvaji nebo v autobuse a ty lidi. Tady má někdo kapra, ne? No. Fakt to bylo, a to jako, jo. On už to necítíš. A když jsem vlez do té opičárny, starý ještě, no tak to prostě... Když tam vlezli, tak to bylo hrozný, protože tam bylo těch opic, že od stovky druhů, tenkrát od těch malých až po ty velký. Tak to bylo prostě... Ono to jde i ven, ale já jsem hrozně rád, že ti to můžu teď říct, jo, protože se potkáváme vlastně poprvé. Já mám nádherný, ale velmi poetický příběh, který mi vyprávěla jedna moje kamarádka. Ona pracovala nějaký čas taky v Semaforu, to chodila jako brigádnice do baru nebo nahoru do foaje, když prodávala divákům o přestávkách džusy a kávu. No a tam jsme se seznámili a hrozně fajn holka, jsme přátelé dodnes. Je pravda, že její jako půvab spočívá podobně jako u mě někde uvnitř. Není to prostě úplně 90, 60, 90, to fakt ne. Je jako velmi specifická ta její krása a ona si z toho umí dělat srandu. Jo? Například chodil do Semaforu tatínek zpěváka Viktora Sodomy, takový poměrně dosti praktikující alkoholik, který tam vždycky seděl a mlčel na tom baru a pil jednu vodku za druhou a byl výborný malíř a karikaturista. A Jana ho jednou požádala, říká: Franto, nenakresl bys mě taky? A on na ní kouká, říká: já koně neumím. Takže to je jenom pro ilustraci. A ona dělala přes den vychovatelku, prostě v mateřské škole. A vodila děti, mimo jiné taky, to ještě byl starý pavilon Goril. A ona vždycky dovedla ty děti a říká: a teď jsme tedy děti tady v areálu, kde jsou mimo jiné také gorily. A teď začala to, co se naučila o té gorile, přečetla, že jo? A stála zády k tomu výběhu. Tam bylo to tlustý sklo a v jednu chvíli se otočila a ten samec, který do té doby nejevil vůbec zájem o nic, byl vyhořelej, zřejmě problémy s depresí. Tak řeknu vám o něm, no. No a teď ona se otočila s tou koňskou hlavou svojí. A ten letargický, už jako dožívající samec udělal... A ona mi říkala, že se v životě tak nestyděla. Tenhle samec, který už posledních 10 let vůbec neprojevil žádnou jako emoční nebo jinou aktivitu, tak doběh až k ní, k tomu sklu. Začal funět na to sklo a ona teď na sebe koukala a on... Prostě se zamiloval, ale strašně, on úplně, to bylo fyzicky vidět a nějaká ta malá holčička koukala na ní a pak řekla: paní učitelko, on vás má rád. To nevyšlo, to nakonec to úřady nepovolili. Nepovolili, ale, a to je škoda. To hezké vzplanutí. A to byl, já musím k němu, to byl, on se jmenoval Asumbo. Jak? Asumbo. Aha. A on tam byl starou, on chudák, se mu nedivím, že koukal po něčem lepším, protože tam měl starou samičku Nigru a oni vlastně vůbec jakoby spolu. Samičku Nigru? Nigra se jmenovala. Samici Nigru. Jsem se leknul. Ale s tím jsem měl obrovský problém, s tím Asumbem, protože vlastně, když jsem tam nastoupil, to byl moje první gorlý samec, kterýho jsem kdy to... Tak vlastně k němu přivedla jeho ošetřovatelka, a to byla prostě 70letá ženská, která v té zahradě dělala 50 let. A ta jim tam pekla v té době, prostě jsem nastupoval v 93. jsem tam nastupoval. Třeba i buchty, jo. To bylo, ten chov byl někde prostě úplně někde jinde, ale to nechci říct. A my jsme taky přišli před něj, tam byly jako oddělovací boxy a ona to odevřela, já jsem tam stál a on prostě přišel, to jsem ho ještě vlastně poprvé. Teď tam, když vidíte tu gorilu, jsem to nebyl zvyklý, že? Tak to je obrovský respekt, že? On má 200 kilo ten samec. Teď se na mě podíval, já jsem teda, ona říká: dávejte bacha, on občas, a teď než to řekla, tak už jsem to zjistil, on prostě měl v ruce svoje hovno a takhle mi ho hodil v obliče. A já, jak lidský. Já říkám, no Marku, jděte si ho osprchvat. Druhý den zase a znova. Pak jsem tam chodil v prši, a to jsem pokaždý, jak mi zaučovala, tak jsem chodil k ní. A já jí říkám: hele, a po vás to tak jázel, když on přišel. On samozřejmě přišel, když ona už tam dávno pracovala. A ona: no já jsem to jednou mrskla po něm, ale on pak jako, já jsem mu tak vařila, že vlastně asi jí omilostnil. Aha. Nevím. A já říkám: ty vado, no nic, no nadešel den. To zkusím na vánoční návštěvě. Kdy tam, počkej. Kdy tam paní, ona se jmenovala paní Švábová, kdy tam paní Švábová nebyla a byl jsem tam sám. A teď už oni, ty gorily, chodí takhle po kloubech, jo? A oni, když se vždycky viděli, když už jde k vám, tak jak má to hovno v té ruce, tak vlastně jako kulhal. Takže to už víš, že měl nabito. A tak jsem, ještě když jsem ho pustil do toho oddělovacího nebo ložnice, jakoby do toho boxu, tak ona mu to jídlo vždycky dávala dovnitř. Takže on, když už vyšel, tak věděl, že to jídlo má tam. A já už jsem si říkal: no to víš, jo, ty hajzle. Tak nedal jsem mu to dovnitř, nakrájel jsem si to na drobno, že mu to podám z ruky do ruky. Víš, aby věděl ten kontakt, říkám, udělám s ním dobráka a takhle. A vedle jsem měl popelnici, v který vlastně dáváš do té popelnice, ty, když jsi to tam uklízel, ty jejich bobky a tu dřevitou vlnu a takhle, tu slámu, tak to házíš do té popelnice. Takže to měl uklizený, nedal jsem mu tam to jídlo, teď to odevírám, to je hydraulický, teď on jde, vidí, že už kulá, nabito bylo. Přesně. Jo? A teď na mě koukal, jenže on najednou koukal doleva tím očkem a teď tam to krvení neviděl. A teď v duchu si říká, prdele, něco nehraje. A já mu říkám, já stačil vůbec, tak mu říkám, si po mě hodíš to hovno. Teď jsem odevřel to víko, vemu to jídlo a vysypuť to do ty popelnice a nedostaneš nažrat. Já ti říkám, a jak jsem řekl, já ti říkám, když mi někdo sledoval, tak si musel říct, že jsem úplně totální magor. A vzal hovno a hodil mi ho v obličeje. A já říkám, no tak jsem to vzal, vysypal jsem to do té popelnice, zavřel jsem to a odešel jsem. Teď jsem se ještě koukal okem, co dělám, co držel těch mříží, už to úplně, kdyby to vyvrátil, tak mě rozšlápe. Ale nekecám ti, od druhého dne už nic. Bez hovna. Neudělám. To je takový hezký vánoční adventní příběh. Ještě krátkej. On samozřejmě, my jsme mu říkali, protože jak ten pavilon byl hned na začátku, tak ty lidi vlastně první chodili k němu. A tenkrát v týdnu nikdo nechodil, ale o víkendu začínali chodit lidi. A my jsme mu říkali, Asum bude do práce. To znamenalo to, že vlastně v 9 hodin jste mu odevřeli i do výběhu. A ten byl jakoby betonový, hnusný výběh a vodní příkop. Jo, to jako kdyby on byl návštěvníci tady, tam byla takováhle zítka a na tom sklo, ale ty lidi byli neukázení, takže si vždycky stoupili na tu zítku, takže to sklo měli třeba jenom takhle podstat, jo, a tohle to jim vlastně koukalo. A pak byl příkop a ty gorily byly třeba jako k té druhé řadě, nedaleko, ale hluboký příkop. Na dostřel. A on normálně, ten Asumbo, uhodila devátá a my vždycky, a už jde do práce. Vylez ven, sedl si na kraji toho příkopu, teď do podřepu, hele, nahodila, mám fotky, nahodil výraz gorily, týden jsem nežral, dal ruku, a že vlastně celý den žebral. Teď mu tam od těch lidí, ale bohužel lítali, víš co, popcorny, tu dobu, co prostě někdo měl pizzu, párek v rohlíku. A my jsme tenkrát ještě nebyli uniformy. Jsi byl prostě oblečený to, co jsi měl, já jsem měl třeba džíny, tričko, takhle. A když jsme těm lidem nadávali, nebo chodil si za nima, tak to víš, že ti každý 18letý fakant, tak tě každý tatínek namachrovaný, jak ti řekl, máte jim dát nažrat, chudák má hlad. Ale využil jsem to, protože jsem věděl, že my vždycky, když tam přijdem, tak on, aby nás vyhnal, protože mu bráníme v tom, že brání, že nadáváme těm lidem, tak odešel dozadu a teď najednou vidíš, že vychází a kulhá. Nes si nabito a on to chtěl, vždycky to mrskal po mně, aby mi vyhnal tím hovnem z toho výběhu. No jenže co mi dělali? Já jsem si tam nenápadně, aby on mě neviděl, ten Asumbo, když tam zase seděl a žebral, tak jsem se podíval a rychle jsem přišel a vylez jsem na to sklo vedle toho tatínka a stál jsem, tak on mě viděl. Teď vidíš, jak mizí, teď slyšíš ty chytrý lidi. Kam šel? A za chvíli vidíš, Asumo vychází, kulhá. A já říkám, teď přijde moje chvíle. On mě teda dokonalou mušku. Ale stačilo se, když už se napřehoval, tak jsem se za něj schoval, za toho chlapa. A ono, když dostaneš tím hovnem a jsi na začátku zahrady a tenkrát těma autama se tolik nejezdil, jezdil si MHD. A teď slyšíš, jak on říká, tu vole mámo, máme něco náhradního, táto ty smrdíš. Odcházeli, normálně k ředitelovi, tenkrát byl Bohouš Králů, ředitel, stěžovali si. A ředitel volal a říká, hele, musíte ho to nějak odnaučit, to házení hoven. A my, no, samozřejmě nevím, že hází hovna. To je šílený, ty tam ty lidi takhle ohrožit, no hele. Marku, děkujeme za navození hezké vánoční atmosféry. A poslední věc, co se týče drah, to mě hrozně potěšilo. Jel jsem do Brna taky před pár lety, hráli jsme tam představení Mýdlový princ. A jel jsem vlakem, v kupé jsem seděl a přišla vlakvedoucí, paní průvodčí. A já jsem v té době hrál v seriálu Ulice a ona, pan Hložánek je tady. Já jsem tam hrál prostě pana Hložánka, tak jsem říkal, dobrý, budu pan Hložánek. A byl jsem takovej trošku připonaštvaný, protože ten vlak už byl zpožděný a mě hrozilo, že nestihnu v Bobby centru zkoušku zvukovou na to představení. Vyprodaný, já nevím, 1200 lidí, tak jsem byl nervózní. A ona, tak jak se vám s náma cestuje, pane Hložánek? No a pan Hložánek povídá, no dobrý, ale už je tady přes 20 minut zpoždění a to jsme teprve teď vyjeli, nevím, jestli to stihnu. Fakt? Tak počkejte, já vzala mobil a teď nepřeháním. Já zavolám mašinfírovi. Jardo, ahoj, prosím tě, vezeme pana Hložánka. No, to je ten od té kadeřnice Simony, ten invalida. Prosím tě, on se ptá, on má zkoušku od 4 hodin a my už teď máme 20 minut. Jak to s náma vypadá? Dobře, dobře, tak já mu to řeknu. Děkuji, Jaroušku, ahoj, ahoj. Tak Jarda, to byl strojvedoucí. Jarda vám vzkazuje, že teď to nejde, ale za Pardubicema začíná koridor, tak on prej za to trochu veme a zkusíme to. Sám bohu. Jsme dojeli do Pardubic, lidi nastoupili, vystoupili. A byl z toho šikanzen. Šikanzen normálně. Jarda za to vzal. A my jsme tam byli normálně cajk, my jsme byli včas a já jsem se Sagvanem Toffy mohl spáchat zvukovou zkoušku, panečku a všecko bylo jako krásný, ale takže ono, když se chce, vidíte, je to jenom o lidech, no. Musíte mít kliku na Jardu. Tomuhle ještě dodám jenom to, že my, jak teď jezdíme hodně s Václavem Vydrou po republice s takovým s podobným pořadem, tak teď se nám stalo ve vlaku to, že přišla podobná paní a ta byla zase zblblá z kameňáku úplně a říká, Ježíši Maria, Pepan a se synem. A vy jste se nějak změnil, teda syn se nějak změnil oproti tomu filmu. No jo, ale blonďák po mamince. Ona myslela Paulovou, že jo? No, je to bylo těžký. No, ne, bylo strašně vtipný vidět toho Vaška, jak se jí to chvíli snaží vysvětlit a pak už to vzdál. A ona říkala, pozdravujte v Kameňákově. Lidi jsou někdy jako neuvěřitelně neomalení, zvlášť když je v tom třeba ještě alkohol nějaký. My jsme tady nedaleko v jednom městě, já nevím, má taková díra hrozná, jak ono se to jmenuje. Já vím. Nejmenovaná díra? No ano, bylo to vy víte kde. A tam jo. No v tom nádherným secesním divadle. A ve východočeském divadle. Byl jsem tam se Semaforem a v té době jsme byli kolegové s slavným zpěvákem, kdysi tedy velkou hvězdou let 60. a 70. Jmenuje se Jiří Štědroň. Nádherný 2-metrový pán starší, který jaksi obluzoval za mlada všechny svoje ctitelky. Byl to jeden z prvních pohádkových princů. Ta popelka se pořád vrací na obrazovky. A Jirka Štědroň je ryzí gentleman, takový člověk, který má hinterstube, má vystupování a takovou skoro až prvorepublikovou eleganci v sobě. A hráli jsme odpoledne nějak v těch Pardubicích, promiňte, a on mi říká, Václave, máme teď ještě 20 minut, pojďme dolů do klubu a já tě pozvu na kávu, jestli mohu. A měl na sobě frak, protože hrál číšníka, tak jsme byli fakt jako takový elegantní. Došli jsme do toho klubu a tam se dělá úplně ožralá technika místní, protože oni ráno vyklidili jeviště a teď čekali, až my dohrajeme, aby mohli postavit na ranní zkoušku. A teda hodně to tam frčelo, kromě toho alkoholu jsem tam cítil i jiné podpůrné prostředky ve vzduchu. A takový to odpolední slunce tam padalo a teď oni toho Jirku Štědroně zahlídli a ten nejveselější kumpán z té jevištní techniky zdvih takhle ty přivožralý oči od toho politru kouká na toho Štědroně a říká, chlapi, ty vole, je to možný? No to mě teda, to je větroň. A já jsem si říkal, a do pytle, to je teda něco. Jo. A teď ten Jiří k němu došel s těma 2 metrami a říkám, teď mu ji natáhne, no, to není možné. A naklonil se nad tím pitomcem a říká, já jsem Štědroň, Jiří Štědroň. A ten blbec říká, já vím, Milané. A už ho měl napíknutý na tom grilu a jel a povídá, ty vole, tak já jsem myslel, že už seš, a ty seš v Semaforu. Co to bylo ta tvoje písnička, ty vole, já si to pamatuju. Malý přítel z města R. Úplně nesmysl, protože to zpíval, mu říká, to zpíval Majer. Já vím, Milané. Strašný, ale to já už jsem tam nebyl, protože už jsem celý šťastný běžel do inspice k tomu mikrofonu a zmáčkl jsem tlačítko do celého divadla. Řekla jsem, máme tady finále, připraví se Jituška Molavcová, pan Suchý, kapela a poprosím také Milana Větroně. Milanem... No, nemám moc rád tuhle historku, Jiřík, ale chápu. Musel jsem jí dát dobrý, když jsme tak blízko toho. Musím k tomu dát, ano, musím k tomu dát dvě věci. Nedivím se, že se to stalo v Pardubicích. Tady bychom věděli, o koho jde, samozřejmě, že je to pan Štědroň. A druhá věc... Tady by věděli i, že jsem Blažek z Manfieldu. Blažek z Manfieldu je dokonalej. A druhá věc, která mě v souvislosti s tím napadla, bylo, jak jsme jednou šli s panem Lábusem na vystoupení v Mostě a okolo nás šla skupina Rómů, už se dneska říká, prošli a ten jeden řekl, ty vole, Rumburák, on ještě žije. Já jsem, tak hele, ležel jsem jednou v motolské nemocnici, nic mi nebylo, ale vezli mě na rentgen a byl jsem do půl těla, měl jsem takhle ty tubky, ty přísavky na EKG, EEG a vezli mě na snímek, na plicní, aby zjistili ve finále, že mi opravdu nic není. A v té době se vysílalo Mr. GS, Suchánek, Genia, já jsem tam ve zlatým saku hrál na klávesi a ležel jsem takhle před tou kabinou, než se to uvolní, ten rentgen a vedle mě stála skupinka taky našich romských spoluobčanů, kteří tam měli nějakého příbuzného po nehodě a tam byla taková nejagilnější matka rodu, taková opravdu udělaná dáma a ta na mě takhle koukala a zase znovu si říkala, to nějakou, a znovu a byl jsem jí takzvaně povědomý a pak pravila, ty posluchni, není tu ten z toho GS, ten tlustý, asi infarkt. A člověk nechce slyšet, jako. Ale... Už se chci dostat k vám, Marku. Musím se přiznat, že mi taky poznali jednou. Ale opět jsem to takzvaně odnes. Šel jsem k doktorovi, nebo byl jsem přes známýho v Motole, v obrovské nemocnice, ortopedie, že mi zkontrolují kolena. Šel jsem tam, hned jak odevřou, prostě já nevím, o 9, tak už 8:30 jsem tam byl, zase, už tam 6 lidí asi sedělo, ale vyšla sestra, pan Ždánský, všechno fungovalo, ty známosti, perfektní, doktor mě tak, říká, no ukaž, hele, jděte na rentgen, jo dobrý, sestra vám řekne kudy, a tam máš takhle v tom motole modrý kolečko, takhle, žlutý kolečka, takhle, ona říká, půjdete po žlutým a dojdete k rentgenu. Teď jsem tam došel, chodba a zase desítky dveří. A ve prostřed tam seděli nějaký lidi, tak říkám, už čekají asi na rentgen, tak jsem k ním přišel, říkám, prosím vás, a tady je rentgen, jo, oni vycházejí, abych náhodou neklepal, tak jsem neklepal, nic, najednou se otevřeli dveře, vyšel chlapík a říká, s čím jdete? A říkám, tady mám s kolenama. Ty koukali na mě, víš, říkám, no dobrý, tak ona, tak pojďte rovnou. Slíkněte se, tak jsem se slíknul vlastně do trenek a do půl těla trenky, ponožky a on říká, tak si lehněte a on furt na mě také kouká, víš, a říká, já vás manželku znám. Nedělal jsi s manželkou v Masně? A já říkám, ne, tak už ti to já říkám, ne, v Masně ne. A on, mlel, teď se tě tam točil, on vždycky zašel, tak pak to slyšel. A furt mlel, slyšíte mi? A říkám, no slyším. A nedělal se, teď vyjmenoval tohle, tak už mi opak bylo líto, když už jsem slízal z toho stolu a říkám, nemyslel jste v zoologickou zahradu. No ty vole, no to jste vy, no to je první. Hele, ale on mě tak zblbnul, že vlastně furt na mě mluvil. A teď já už jsem šel, a šel se mnou i do té mezi chodbičky, do té šatny. A teď jo. Tak já říkám, jo, tak se mějte. A on říká, tohle tady jenom doktorovi, on už to tam má. Tak jenom to. A jděte rovnou, ani neklepejte. To on vás určitě zná. A já říkám, no nepoznal, ale to nevadí. A on říká, ale on vás pozná, já mu ještě zavolám. A já říkám, ne, nikomu nebojte, to je trpný. Hele, vyšel jsem, tak už tam narvaná chodba, přejdu zase po těch čudlikách a teď už samozřejmě v té velké chodbě narváno. A teď jsem byl ve prostřed, už skoro u těch dveří a najednou jediná odvážná paní přišla. To byl druhý člověk, který mě pozná, říká, pane Ždánský. A já jsem se jako zase říkám, že ty vole, kdo zase? Nemáte kalhoty. Já jsem vyšel z toho, jak on furt do mě hustil. A úplně opocenej z toho, že do mě... Tak jsem tam chodil v těch trenkách. Přehozený všechno, takže ono to zase, že tě někdo pozná, není úplně... Jo. Ale... Marku, ještě se chci ptát na to vlastně zážitek, kdy vy jste úplně poprvé se dostal do bulváru. To je historka, kterou jste mi vyprávěl tady minule a kterou miluju. Víte, na co narážím? Jak tenkrát přijeli fotit toho cikána, toho samce. To byl gorilí samec. Ne. Taky zase orangután. Ne, taky ne. Jiný ještě. Když se boural ten starý pavlon, opět když se boural, tak všechny opice samozřejmě šly do nějaké jiné zoologické zahrady. A my jsme měli chápan středoamerický, to je asi takhle vysoká opice od té země. A my jsme měli jeden sameček, tam byl trošku slepej, hodně starý, a chápan, a jmenoval se Cikán. Byl černý jak bota, takže měl to jméno prostě. A ty samičky odešly a jeho nikdo nechtěl. A tenkrát tehdejší ředitel Petr Fejk, mu bylo líto, tak vymysleli tenkrát PR, že pozvou nejmenovaný bulvár z Blesku. Přijeli dvě děvčata, takový opravdu odbornice na ty zvířata. A teď a volal mi... Tak, ty psali hodně ze zoologie, museli se teda hodně poslouchat na ty školy, i ty základy. A Fejk mi teda ten den předtím volá, říká, hele, já jsem se rozhodl, že ho dáme, prostě nabídneme veřejnosti, ale samozřejmě zkontrolujeme si, řekněte jim tam hlavně, že pojedete si zkontrolovat to ubytování, když si někdo prostě dáme inzerát, jo, že ho teda věnujeme zadarmo, ale zkontrolujeme podmínky, jestli prostě to tam je dobrý. Já říkám, jo, přijedou, tak přijeli dvě holčiny a ty chápaní měli takový jediný venkovní výběh, že jste koukali jakoby dolů, jakoby do travnatýho výběhu. A naproti byl barák, kde on měl takovýhle asi malý otvor a hned vedle byly takovýhle dveře. A vy, když jste chtěli, prostě on už ven ani tolik nechodil a on, když jste ho chtěli zavolat, tak jste museli otevřít ty dveře, tak na ně vykouknout, zařvat cikáne, on vylez ven. Ale vždycky tam vydržel chvilku, když jste tam třeba nedal jídlo nebo tak tam ani nechtěli. Tak těm teda ty děvčata jsem vzal před ten výběh a říkám, hele, já to tady otevřu, ty dveře, zavolám cikáne, on tam vleze do toho, ale musíte je rychle fotit, protože on za chvíli zaleze, protože bude otrávený, že zase vidí jenom mě. A jo, dobrý, není problém. Nic, otevřel jsem dveře, zavřel jsem cikány, cikán vylez, oni si vyfotili, dobrý. Zavřu, teď jsem teda jim řekl ty věci, co jsem měl. Pak jsem na to zapomněl, protože jsme šli ještě s kamarádama odpoledne trošku oslavit den. A ráno zase jsem měl v Holešovicích na tu 112, víš, jsme jezdili autobusem. A teď tam teď už chodí ty zaměstnanci, že na tu 7 hodinu, aby jsme to stihli, tak tam byla skoro celá zoologická vždycky. A teď už ko mně chodí ty kámoši a říkají, ty vole, skvělej článek. A já, jaký článek? Říkám, ty vole, no já on měl víc v tom Blesku. Já říkám, máš to? Ne, já jsem to vodí každý šetřil, tak vždycky si, když jak tam dlouho čekali, tak si prohlížejí ty noviny, aby to nekupovali. No tak jsem si šel a koupil jsem si to, no dostal jsem se na druhou stránku Blesku. Do půlky stránky s takováhle moje fotka. Opravdu. Já to mám schovaný. Takováhle fotka. A cikán tam byl takhle malej. To ještě menší. Když na to koukal, tak vůbec si toho asi nepoznal, že se jedná o nějakou opici. A nad tím obrovský nápis. Cikán hledá domov. Přátelé, já se vás zeptám, nebo Marku, vy jsem koukal, že máte hodinky. Nevíte, kolik je hodin někdo? Ne. Já mám chytrý hodinky, ale chytrý hodinky na ruce idiota neznamenají, že ti... Za 10,9. Takový barevný obrázek vám můžu ukázat. Za 10,9, jo, výborně. Ale co tam, poznal bys si z toho, co to je? To jsou opravdu blbý hodinky. To strašně uteklo, že? Jsou inteligentní. Já jsem je dostal od dětí loni a vzal jsem si je hned ten první večer. Ne. A měl jsem je na ruce, tyhle chytré hodinky, a šli jsme do místní pivnice s manželkou a já jsem si objednával pivo a guláš ze 6, takže jsem opakovaně udělal na číšníka tohle a najednou se vzal cink a tam bylo napsáno, gratulujeme, vidíme, že jste začal cvičit. Vy je máte, Václave, takže z toho se nevymluvíte, jste asi fanoušek, ne, na tohle, na moderní technologie, co? Vůbec ne, děti mi to kupujou, tak jako abych jim dělal radost, tak to nosím, ale v podstatě vidíte, že neumím obsluhovat ani ty ručičky, to teď se mi tam objevilo tohle, to ty vole... To je prasklý displej. Chápeš to? Tohleto? No, co to je? No to je, že to jsou v prdeli úplně ty hodinky, podle mě. Já mám pocit, že jako možná, že to měří EKG možná teď. A nebo je to iránská burza. Nevím, jedno z toho to bude. Víš to? Což samozřejmě bez toho se člověk neobejde. To je všechno, co já potřebuju. Úplně jako se ti bojím říct, na co ty hodinky jsou. Ano. To už si domyslete. Poslední otázka ode mě. Jak jste na tom, pánové, doma, co se týče domácích prací? Tak já jsem chtěl moc poděkovat za pozvání. Budeme. Marku, chcete začít vy? Nechce, podívej se. A teď jenom bezkratce. Nemusíte. Já tady mám dceru, nemůžu mluvit. My jsme předevčerem měli okna, ještě teď... Slyšíte to? Já jsem šťastný, že mám kolem sebe hrozně známých. No dobře, ale tak aspoň vyníst odpadky občas. No jo. To ještě trefím. A nejste ani jako kuchaři třeba? Není něco, co by vás bavilo? Nebo nejste kutilové? To se musím bavit. Umím perfektně párky. Párky? Ale nesmím odejít, protože mi často prasknou. Já jsem se naučil nakrojit, než je dám do mikrovlnky. Takže, jak známo, nouze i Dalibora naučila housti, ale já jsem teď pořád konfrontovaný, protože od 6. ledna už jste si asi všimli, že se to valí ze všech mediálních otvorů. Zase nastoupíme s podporou diabetu v Čechách v pořadu Peče celá země, takže já teď absolvuju jednu tiskovku za druhou a pořád se mě všichni novináři ptají, jestli taky peču, a vždycky jim řeknu, že vůbec mě to nebaví a nezajímá, tak jsou takový jako uražený, protože mají pocit, že já vlastně uléhám v posteli plný šlehačky a že si strouhám vanilku do plzeňského piva. Tak to fakt není a... Jako pro mě, jakožto praktikujícího masotariána, je ten měsíc strávený v oparu z těch všech sladkostí, je docela náročný. Jako já ten pořad mám rád a těší mě ta práce, ale prostě já mám v oblibě úplně jiný aromata a jiný vůně v kuchyňských prostorách se objevující, než je zrovna čokoláda, máslo, případně smetana nebo maršálek. Takže já opravdu jsem vděčnej za vůni česneku, za vůni třeba i toho párku, klidně může být popraskaný a tak, protože navíc žiju v rodině, kde holky obě dcery přešly na, já to snad ani nemůžu... Vegetariánství. No dobře, řekl jste to vy a já třeba, když slyším slovo cuketa, tak nabíjím, abych tak řekl. Jako. Já to úplně nenávidím, hele, já jsem fakt měl rok, kdy se prostě jedla jenom cuketa na cuketě v cuketový omáčce, pak když jsem otevřel lednici, jak tam byl buď to květák, anebo, nebo já nevím, nějaký chřest, kdyby, kéžby, ale oni žrali takovej ten celer, ale... Celer? Řapíkatý celer. No, to je vošklivý slovo, ale je to, co jsem, počkej, já si musím změřit tlak, no... Takže to jsou ty moje domácí práce, ale vyšlo slunce, mladší dcera Jana se zamilovala, za prvé je to masotarián, ten chlapec, za druhý je to výborný muzikant, bubeník, což jsou v hlavě otevřený, jak známo, bezvadný kluk, hodnej, je z Holešova, takže každý týden přiveze v Slivovici, přiveze 20 kilo samozřejmě těch domácích klobásek. Já jsem začal slinit. Klobásek, vozí mi tlačenku, maminka dělá skvělý řízky, fantastický salát. Prostě u nás už je svět zase v pořádku. Akorát, že prostě máme svou lednici, kterou nám vyčlenili pro tyhle nehygienické věci a je to úplně jedno, úplně na to dlabu. I kdybych to měl skladovat na balkóně, tak se tam s tím Honzou vždycky sejdem a všecko to sníme a pak se ožerem a je to krásný a já jsem tak rád, že ho mám, že ho snad budu adoptovat, jestli se s ním ta naše holka rozvede. Kdo té domácnosti šéfuje? Abych se vrátil zpátky k té otázce, na kterou jsem se ptal. Marku, teď můžete začít vy. Já to jenom popíšu. Dám skleničku takhle, otočím se a sklenička je takhle. Dřív jsem se ptal, jaký je rozdíl na tom, že ta sklenička, když je tady a je tady, je v tom nějaký rozdíl? Tady je lepší. Teď už na to prdím. Teď, a Teď ať se to přemístuje, jak chce. Horší je, že to nemůžu najít pak. Protože já vím, že ty trenky mám tady v té poličce a nakonec zjistím, že ta polička není vhodná na to, že musí být někde jinde. Teď jsem se rozvohnil já. Takže moje ručičkový bohužel nevybrujou. Co? Václavé, no, umíte si doma dupnout taky? Jako prosadit svůj názor? Samozřejmě. Jo? To zase jo, ne? No to je pochopitelný, to zase jako já jsem tvrdý v tomhle. A já vždycky připomínám, že vlastně tím, jak jsem splnil tu biologickou funkci, tak já už jsem vlastně jedinej, dokud než se tam teda nastěhoval ten Honzík náš, jo, bohu díky, na nebesích sláva, ať jo, 3krát, aleluja, ale dlouhý roky jsem tam byl opravdu jako chlap sám, jedinej. Zbytečnej, opomíjenej, vlastně, jak odložený hadr na podlahu, prostě tak dobře, jako občas jsem měl i vodu čistou v té misce, slamník na jaře i na podzim vždycky vyměnili, ale jako cítil jsem se tam tak jako opovržený, nebo takový jako už nadbytečný kus, navíc tchýně, ještě navíc dvojčat, že jo, což taky jako to je síla, jo, teď je 90, teď za měsící bude 90 a slíbila mi před týdnem, že konečně půjde do penze. Ona pracuje, přátelé, doteď na Spartě jako fyzioterapeutka, naše babička v 90 letech. Jako já fakt nevím, co se to v té rodině děje, jo. Žádný z mých předků se pomalu nedožil 60, jo, takže a tady prostě v 90 letech chodí 3krát týdně masírovat Sparťany, jo. Je to normální? Tuhle mě bolely záda, tak jsem k ní zajel, aby mě napravila a ona říká, no ty to máš zablokovaný a to jak seš tlustý. Já říkám, já jsem nepřišel na přednášku, dělej svou práci. A ona, a co kyčle? Říkám, co je ti do toho, co kyčle, jako to. No ukaž, lehni si na záda a chyť si za koleno a dej si to koleno sem. Já říkám, ty jsi se zbláznila. Ani nedošáhnu na to koleno. A teď ona si vedle mě lehla a v těch 90 letech si to svoje koleno vzala a aniž by tu nohu utrhla, si ho dala sem. Bez problémů. V 90 letech. Co to je? Z čeho to vyrábějí? Jako ty šlachy? Nebo co, jako víš to ty pouzdra a tyhle věci, no. Prostě já jsem opravdu, jako v jejich pohledu jsem slabý kus, takový ten, jako přírodní omyl, protože jsem tam ležel polonahej v těch slipech do zvonu, jak my říkáme, že jo. A tak strašně jako jsem byl opovrhovaný tady tou dámou, že si říkal, já vlastně už ani nechci žít a já... Letos bude u nás na Vánoce. Šťastný a veselý. Pánové, děkuju moc, že jste si udělali čas. Václav Kopta, Marek Ždánský. Aby mi dala. Václav Kopta, Marek Ždánský. Úžasné publikum tady v Hradci Králové. Děkujeme moc. Pokud chcete dokoukat bonusové materiály z tohoto videa, pak vás zvu, abyste klikli na tlačítko připojit se dole pod videem a připojili se k mé VIP sekci. To je jak z nějaký estrády, ty vole, co? Ty fakt budeš říkat jako, no to co nemyslíš vážně, jo, pojádná Kája je pojádná Kája, takový ty, hele... Jak jsem se mailil, že jo, jak to zlidovilo, jako do dneška na mě lidi pokřikují, nazdaj, panek, jo. Václave, já jsem si teď vzpomněl, nemáte vy něco společného s autobusama? Jsem jezdil s trolejbusem i tady v Hradci Králové, natočil jsem seriál Busalon, stal jsem se členem mnoha klubů a v konečném důsledku jsem i v době covidu nastoupil jako brigádník u dopravního podniku hlavního města Prahy. Uprostřed toho programu v tom malém divadle vykřikla Pepo, kdy už to začne? A Josef Zíma na celý to divadlo říkal, ono už to začalo, Ivetko. Už jdu. No, protože jsem odevřel, věděl jsem, a teď oni ty svině běželi, kousali mi do toho, teď já skáču, přibliží. A teď jsem už byl u toho, abych to si zkrátil, to kousání, tak jsem dál od toho se rozmáhl a hodil jsem ty kapry. Ty vole, já jsem přihodil ten vodní příkop a vlastně spadli k ním na ten asfalt. A já slyším... A jako správný pan Spejbl říkám holčičkám, slyšíte holky? tygr usurijský. Se to přibližovalo. To je, teď něco uvidíte, největší tygr, jaký tady v této zoologické zahradě. No a teď mi bylo divný, že ten pavilon šelem je poměrně ještě daleko, ale řev už byl skoro na dostřel a já říkám, to není možný. Tak asi třeba bude nějaký nový výběh. No tak jsme samozřejmě přemýšleli, jak mu to odebrat. Ono to zase úplně problém, nebo nás to napadlo hned, protože jeho vzrušovali hrozně ženský. Přišla návštěvnice pavilonem, on vletěl na ten mříž a normálně... Marku, máte tu dceru hlavně v první řadě. Vy jste si nějak stopnul za něj teda? Před něj. Nechcete to vidět? No bylo to takový jako hodně uchylný, ale... Když se sejdou odborníci, tak ona tam teda kolegyně byla nahá. Tu historku si nechte pro sebe.